Dovolte, než začnu moderovat, vyřídit si jednu zcela soukromou věc. Děkuji. Pan minister rád byl předem varován, varoval jsem ho tiskem, je to moje ryzí soukromá záležitost. Zaslouží si to. Pane doktore, tady to vyřizovat nebudem. Vy jste mě napadl zbaběle ze zadu. Proč jste se mi nepostavil jako chlap čelem? Vy jste zbabělec.